No, to se nedivím, že se jim s tím nechtělo tahat takovou dálku. No, že se nestyděj nechat se s tím tahat takovouhle slabou holku. A nejsem žádná slabá holka. No. Slečno průvodkyně, můžu vás ještě poprosit? Jo. Já bych potřebovala s dětma najít ještě jeden pavilon. Jo, jasně, tak já vás tam vezmu. Jak ti někdo může ukrást leták? Vy tomu rozumíte, Uhlířová? Víš, kolik to stálo peněz? Můžeš být v klidu, já je najdu. No já nejsem v klidu, rozhodně nejsem v klidu. Jestli je nenajdeš, tak tě dám k úhradě. Co se tady děje? Tady slečna ztratila informační letáky, který převzala. Jsem moc rád, že seš tady, aby si nemohla zase vymýšlet, že jí strašně šikanuju, viď? Je to pravda? Jo, někdo mi je sebral, ale já je seženu. Chci tě jenom upozornit, že ty letáky stály skoro 10 500. Já je určitě seženu, prosím. Já si myslím, že to bude jenom něčí blbej vtip. No to bych ti radil. Prosím, hledej šmudlo. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.